Cyklista. Cyklisté jsou jednou z nejohroženějších skupin v silničním provozu. Jsou totiž snadno zranitelní. A mají také svá pravidla. Existuje například již celá řada dopravních značení, která jsou určena právě pro cyklisty. V tomto spotu ti je ukážeme a řekneme ti spoustu dalších zajímavých informací. Pojďme si tedy nejprve říct, kdo je vlastně cyklista. Tady už si pomalu jednoho malujeme. Tak. Ještě odrazky. Nesmíme zapomenout na helmu a chrániče. Super. Takže, cyklista je v podstatě řidič. Je to účastník provozu na pozemních komunikacích, který řídí nemotorové vozidlo, tedy kolo. Stejně jako za volant auta můžeš sednout až od 18 let, mají i cyklisté odmezení. Děti do 10 let smí na silnici jen v doprovodu osoby, které již bylo 15 let. Jinak na silnici nesmí a může se pohybovat pouze po chodníku, cyklistické stezce nebo obytné či pěší zóně. Než vůbec vyrazíš na kole, je potřeba si zkontrolovat povinnou a doporučenou výbavu svého kola. Namalujeme si kolo. Tohle bude poslední model super hustýho bajku. Tak. A teď mu domalujeme potřebnou výbavu. Každý cyklista musí být dobře vidět. Jen tak přežije svou jízdu. Takže namontujeme zadní červenou odrazku, bílou přední odrazku, pedály vyměníme za ty s oranžovými odrazkami a do výpletu kol také dáme oranžové odrazky. Aspoň jednu do každého kola. Protože můžeme jet za snížené viditelnosti, potřebujeme světla. Jednu dopředu, super zářivé bílé, díky kterému uvidíme každou díru. A dozadu červené. To může i blikat. Zkontroluj baterky, ať nejsi po jednom kiláku bez světla. Dobré je mít na kole všechny hrany zaoblené. Konce řídítek, brzdové páčky, upínáky kol a podobně. Protože když náhodou spadneš, tak to oceníš. No a jistě přijdou vhod, blatníky a kryt řetězu. Mít nový cyklistický dres od bahna a oleje není moc dobré. A k čemu by byl takový super bike bez bikera? Hele! A už ho tu máme. <laughs> Co mu ale chybí? Pojďme si to zopakovat. Jasně, reflexní prvky. Čím víc, tím líp. Chrániče jsou dnes už bez vadoplněk. Existuje celá řada modelů a vypadají fakt tvrdácky. A vůbec nejdůležitější je ochraná přilba. Do 18 let je povinná. Nasazení trvá 10 vteřin. Je to hned. Uznáš, že je to lepší než několik měsíců v nemocnici s rozbitou hlavou, co? Stejně jako chodci a řidiči aut, se musí i cyklista chovat ohleduplně a ukázněně. Nesmí ohrozit další lidi ani sám sebe. Například pokud jde po silnici, musí jet připravem o kraji nebo na krajnici. Když jede na kolech celá parta, tak musí jet v řadě za sebou a nesmí bránit v předjíždění. Prostě nesmí jezdit vedle sebe, Schválně, až někdy pojedeš s rodiči autem nebo autobusem, tak si všímej, jestli tohle cyklisté dodržují. Čím dál více jsou k vidění také speciální jízdní pruhy pro cyklisty, vyznačené podél silnice nebo na křižovatkách. Velmi rozšířené jsou také cyklostezky. Pokud taková místa cyklista na své cestě potká, je povinen je použít. Jde přeci jen hlavně o jeho bezpečí. Určitě máš už rozum a na kole jezdíš velmi opatrně. Je ale až k neuvěření, že existují cyklisté, kteří jezdí například bez držení řidítek, nemají nohy na pedálech, vezou za jízdy k druhé kolo, psa nebo jiné předměty, nebo se dokonce za jízdy drží jiného auta nebo autobusu. No, normální blázni. Asi totiž netuší, že je to zakázané a hlavně hodně nebezpečné. Už jsme ti říkali, že pro cyklisty existují speciální cesty, kterým říkáme cyklostezky. Jsou označeny značkou. Jo, přesně touto. Takto označená stezka je pouze pro kola. Auta ani motorky na ní nesmí. A správně, ani chodci sem nesmí. Cyklostezka. Cyklostezka. A co je to tedy cyklotrasa? No, dobrá otázka. Je to cesta pro kola, která je označena orientačním, dopravním nebo turistickým značením. Třeba takovým. Je to vlastně jenom návod, odkud, kam a kudy jet, kolik ti třeba ještě zbývá kilometrů a podobně. Cyklotrasa může vést po různých místech. Po cyklostezce, silnici, cestě a tak dále a tak dále. Věř nebo nevěř, ale existuje ještě další značení pro cyklisty. Cyklopruh, cykloobousměrka, předsunutá stopčára. Jo a poslouchej, tohle je hustý. Cyklopiktokoridor. <laughs> Chceš ještě jednou? Dobře cyklopiktokoridor. Tak, pojďme si to vzít postupně. Cyklopruh, to je samostatný pruh pro cyklisty, vyznačený například na silnici. Jasný, má většinou červenou barvu, je na něm obrázek kola a je oddělen bílou čarou. Přesně takhle vypadá. Tady si docela v bezpečí, protože do něj nesmí auta vjet. Mohou jej ale přejet, třeba při odbočování nebo couvání na parkoviště. Takže určitě musíš dávat pozor, stejně jako jindy. Pak jsme říkali cyklobou směrka. Jak už asi správně tušíš, je to komunikace pro kola průjezdná z obou stran. Může vypadat asi nějak takhle a vždy musí být označena příslušnou dopravní značkou. A teď ten hustý výraz, na to se těšíme. Cyklopiktokoridor. Dobrý, jazyk se mi nezamotal. Tak tohle je prostor, kde můžou jet jak kola, tak i auta vypadá nějak takhle. Ještě pořádně ty piktogramy, tedy obrázky, které vlastně upozorňují řidiče aut na zvýšený pohyb cyklistů. Prostě by měli všichni na sebe dávat větší pozor. Neboj, na předsunutou stopčáru jsme nezapomněli. Takovou čáru můžeš najít například na světelné křižovatce. Už ji poznáváš, viď? Tenhle prostor ti umožňuje čekat na zelenou před auty. No, je to dobře vymyšlené, má to vlastně tři významy je tě lépe vidět, plynule projedeš křižovatkou a hlavně si první, takže nemusíš tolik přičekání dýchat z plodiny z výfuků. Ajajaj, na něco jsme zapomněli. Schválně. No jasně, přejezd pro cyklisty. Takové přejezdy bývají napojeny na cyklostezky. Díky těmto přejezdům můžeš přijet silnici bez sesednutí z kola. To není jako na přechodu pro chodce, kde musíš kolo vést vedle sebe. Jo, ale Samozřejmě se musíš rozhlédnout. Na přejezdu pro cyklisty nemáš přednost. Tak a je to. Vlastně ne. Promiň. Důležitá informace na závěr. Jako cyklista musíš dodržovat přesná pravidla. Mohlo by se ti také stát, že tě zastaví policista a můžeš dostat klidně pokutu. Takže je důležité skutečně dodržovat dopravní značky a semafory. Když je špatně vidět, tak si rozsvít. Na co tam asi ta světla jsou, ne? Mysli na údržbu kola. Takové brzdy, když nezabrzdí, jej, jej, jej. raději ani nemyslet. Hele, a co alkohol? A drogy? Hm? Stejně jako za volant, tak ani na kolo nepatří. Budeme rádi, když se podíváš i na naše další videa a ukážeš je i svým kámošům a kámoškám.